Takže čau lidi, já jsem Darkin a vítám vás jak na livestreamu, a který se nejspíš nikdo nedívá, tak vás vítám zároveň na YouTube, na který to potom nahraju. Super. Tak, budu dneska hrát hru Faster Than Light, protože za chvíli mi začíná odpolední vyučování a já nemám moc času. Tak, hop DJovat. Pustím tomu nějakou hudbu. Jo, to jde. Tak, já se ještě kouknu na ten. Na toho Twitche. Jestli to jde dobře. Jde já. Počlej. Přijde lidi, že je to hrozně na hlas. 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 A dobře. To by stačilo. Tak, dám si novou hru. A dám si tu novou hru za loď, která pojmenuju. Třeba... Kvána. Ale houby, já si... Akorát já... Co musím udělat? Jasně, to je nějaký neidentifikovaný cruiser. Jasně, tak já jsem ale Andy Cruiser. Pojmenuju ho Blue Alliance. Tak, a chci si odemknout layout. Tenhle. A dnes potřebuji dva achievementy. Musím mít 3 drony, co budou fungovat naraz. Takže to bude dnešním cílem. Tak dám si to na easy. Čekáte, když... No, dám si to na easy. Mám 2 engy, dobrý. Tak. Jednoho pošleme na zbraně. Dobrý, si zapojíme zbraň a druhý půjde na štíty. Nebo na na štíty spíš. Tak a jeden bude řídit. Ale řídit dáme člověka. Protože engy mají lepší opravování. A jdu skáčkat sem třeba. Rast zičit. Options. Asi se to nedá zičit, co? To je jedno, budeme to hrát jenom takhle. Já nevím, teď jak se přímo snímají, i když počkat. Dobře, teď to možná nevidíte. Ale to je jedno. Jsem pojmenuju. Fotolo. Tak, výborně. Hodím ji na plnou obrazovku. Dobrý. Takže můžeme jít hrát. Něco se po nás střílí. Takže tomu zničím je zbraně. Zapneme si anti-ship dronu, protože jinak to... Tadle loď je úplně na nic bez dron. Není schopná zabíjet bez dron. Ne, mě chtějí určitě obalmutit, takže nebudu brát jejich vzdávací tu. A jenom autofire. Takže střílet prostě do zbraní. Vždycky, když to trfí do zbraní, tak to disablne zbraně. Vždycky, když to zablokuje štít, tak to disablne štít. Takže to je úplně úžasný. Prostě má to výhodu ten stream, že nemusím renderovat. Nemusím uploadovat. Prostě se to nahraje na stream a vy to dokonce můžete sledovat živě, že jo? A zase to má nevýhody, že když jim něco nechci dát, tak
čekat. Pruser. On tady vlezl na palubu nějaký typek. Tenhle to musí uhasit. Vypadni. Chce by ho zmlátili dva. Tak dobrý. Pokud by někdo chtěl vědět, tak vypadám, nebo víte co, abych měl u sebe webkameru, jak to několik streamerů dělá. Počkat, ty jsi který? Ty jsi ten přes škýty. Ty jsi přes zbraně, výborně. Už je hezky na expenej a ty budeš mít... No, ty jsi speed naš na boji na expenej, ale vždycky budeš řídit. Ještě dveře, abych je mohl otvírat. Dam-dari-du, dam-dam-di-du-di-dam, dam-dari-du, dam-dam-di-du-di-dam. Potřebuji mít dva powery v záloze na dronu. A cílem teda bude na expit ty drony. Tři. Aspoň pro teď. Tak tohle vemu třeba. Potřebuji co nejvíc skrapu a narazit potom na nějaký shop s dronama. A střílet do bezbraní. Tak si ještě tak tu webku koupím, no. To je jedno, že jo. Napřed já na chvíli vypnu dronu. Výborně. Tak dobře. Asi to občas bugne, že drona ničí štíty a vyničí to dal. No ne bugne, ale prostě to není žádoucí. A je po nich. Výborně. A to ještě mu tady horem, než na mě přijdou rebelové. Tady asi teplo, co? To je najmu nic. Budeme muset rychle vypadnout, jinak nám začne hledat loď. Mám to tušení. Je to s tím novým systémem v rankedáchy. Čekat. Vysvětlím později. Týpek se mě ptá. Teď musím dostrámovat. A pak jdu doš na odpoledku. Výborně. Tak uhasit to ještě v dílu. Taky potřebujeme dost. A zabili jsme je, teď už stačí jenom utéct. Já jdu ještě do storu. Taky budu muset tu hasit loď. Jo, můžu si koupit drony. Koupím tyhle dvě. Takže ty jdi hasit tam, co to je ta drona, proti lidem. A
A ještě do healu radši. Tech, to je ten přes štítek. Jak seš? Jo, ten už je na tom dobře spojíšený. Takže ještě potřebuju. Tři do štítů. To je. Tři do štíty. Ne, houbě štíty. 30, 45, 90, 135. 135 skrepů, to je docela dost. Rozničit autoscouta, to je prakticky nic. Nemá to ani štíty. Řídí se to samo. Nemá to na palubě lidi. Nejspíš, protože tam není kyslík. Ten řídící kabinu a motory po zbraně. A už do dalšího sektoru a může se brát jenom Mantis a Mantis. A já půjdu radši dolů, protože nahoře Nebula. Protože se mi fakt nechce. Nemám rád Nebuly. Nic tam není vidět. Navíc mám na porky jednotky. Na loď. A mám to problém, protože když se mám na porky na loď, tak je to. Co jsem tady klikl, nevím. Výborně, už můžu mít dvě drony naraz, ale potřebuji tři drony naraz. Tak, dostal jsem scrap. Jdu sem, taky nám to žere. Tenhle ten blbec. To si musíme dávat pozor. Ale někdo na nás zautočil. Ale tohle to dorazím a potom už tak nějak asi půjdu. Pomalu. Protože nechci zmeškat odpoledku, no. Prostě dorazím tu loď a potom zase budu později streamovat. Někdy možná udělám návod na to, jak nahrávat tímhle způsobem, ale nevím, no. Uvidíme. Snažím se přimluvit i Fake Villa, aby takhle s náma nahrával. Nechci surrender. Kašlám na surrender. Protože on říkal, že nemá čas na renderování, protože on má docela na prd procesor. Možná má lepší grafiku, ale má na prd procesor. Výborně. Tak. Já budu do questu a vrátím se do storu. Ale tady je stor. To je dobrý. Koupím si tohle. Výborně a koupím si. Bo to do tohohle už potřebuji jenom 60 toho skrepu. Což je úplně úžasný. Dobrý. Jdu dodat stresu ještě. Má tak těch 6 nebo 8, tak neumím počítat. Tak zničím ještě tohle. To si hodím upgrade, protože z toho padne nějaký scrap, že jo. Já už spěchám do té školy. Vážně. A potom odpoledne buď budu hrát lolko, nebo ještě to FTL. Faster than light. Si zahraju. A to. Bude to fajn. Už budu mít ten nový design, ale prej je na prd. Takže nevím, no. A tak mám tam být ve 45, teď je 37. Takže, hoda. Budu mít pracovky nebo kompy? Nevím. Mě zajímalo docela.
A výborně. Učili jsme autoskauta. Vypnu tohle. Vypnu held. Já třebuji enemy ship. Půjdu třeba sem, ať to mě nepřátelská, ale doufám, ale... Výborně, mám achievement. A... Yes, mám další tu. Heavy on! Heavy laser! A drony. Ale mám jenom jedno na tý kanál, na tý, a nemám, jak se jmenuje, kontrolu. No, bude to těžké, bude to těžké. Vortex. O tom se odemknu tohle asi. No. A tady odemknu to šim jenom skidla. Takže, loučím se s váma lidi, díky, že jste shledali toto video. A zatím se mějte, i zdravím příznivce streamu. Takže... Čus. Ují. To vidíte, co? Čekat, vidíte, když dám tohle? Chybu. Tak. Vidím si to na screen, tady mi někdo to. Tohle. Ok, takže... Tady...